Dostáváme se k poslední části sideu. Měli jsme nízký side, kde jsme kontrolovali boky. Měli jsme střední side, ze kterého jsme utočili s tím, že jsme kontrolovali jeho ruku. A teď se dostáváme k horní části. A v té horní části používám držení, které se nazývá scarf hold, kesagatame. A v jiu-jitsu je považováno za kontroverzní držení, protože z něho může být spousta úniků, braní zad a podobně. A já vám ukážu, že detaily dokážou změnit tuhletu pozici ve velice silnou pozici. Problém v klasickém kesagatame je, že když já ho tady držím a nemám dobře fixovaný tady tenhle ten loket, tak on dostane loket na zem a dostane se vám na záda. Hop, a leze vám na záda. Tady jsem ztrácel pozici. Z toho důvodu je kesagatame skoro zakázanou pozicí v jiu-jitsu, kdy hned začátečníkům se tohleto vysvětluje. Já, to znamená v první řadě, se chci zaměřit na to, aby nepustil jeho loket. A ten loket, i kdybych ho držel jenom tady, zkusím ji dostat na záda, to je tvojím cílem jediným. Jde to? Je to strašně těžko, že jak když držím loket, tak tím pádem rázem jsem vyeliminoval to, že se mi dostane na záda. Stačí držet jenom loket. Takže držím loket. Druhá věc, co se tady může dít, je, že vás někdo vymostuje a přeroluje vás přes svůj ramenní pás. To znamená, jde s váma dopředu a jednoduše přeroluje. Jdeme zpátky. Posuneme se. To znamená, aby mě hero bude chtít teďka mostovat, to znamená, opírá se o hlavu a jde tady tímhletím směrem. Já to budu chtít trošku stížit pro něj a proto si chytnu nohu. Můžeš teďka mostovat. Je to mnohem těžší, je to mnohem těžší, možná, že se to bude dát. Tahle ta pozice už se nazývá kesagatame, nazývá se makura kesagatame, což makura znamená japonský polštářek a už mu zabraňuju v tom, aby mě vymostoval. Zároveň výhoda tady téhleté pozice je, zkus teďka čistě stáhnout ten loket, a to teďka tě nedržím, je to mnohem těžší. Dívejte se, kde má loket, kde já mám stehno. Takže tohletou pozicí mu zamezím k tomu, aby mě nevyroloval, nevymostoval a zároveň nestáhl loket. Protože to budu chtít ještě dál zesílit, aby měl tu hlavu ještě výš. Dostanu se do téhleté pozice, stále držím jeho loket, zvednu zadek nahoru a aby mě nepřemostil tam, nohama se přitáhnu dolů. A jsem tady v téhleté pozici. Tahle ta pozice, jestli jsme měli Neon Belly nahoře a bylo to Break the Spirit, tahle je Steal the Soul, ukrás duši. Je to pozice, která mě nebere vůbec žádnou energii, můžu u toho mluvit, a ten dole myslí jenom na jedno. Jak se z toho dostat? Ještě jednou. Důležité jsou tyto body. Držím si koleno. Když budu držet pouze kimono, jeho hlava je mnohem níž a je schopen tady z tohohle vymostovat. Proto držím koleno. Chci dostat se nahoru, abych měl tady touhletou nohou oporu. Nohu nemám tady, abych tam ten bod samozřejmě mu nezpřístupnil pro únik, takže jsem rozčapený. Stále držím jeho ruku, kterou utahuju a tím vyvím pres na jeho hrudník, který tlačím tady. To znamená, moje váha, chci, abych měl celý, co nejvíce váhy tady na téhleté straně. Samozřejmě, když budu tady celou dobu, tak mě může tam tímhle způsobem přetočit. Proto používám aktivně nohy a vlastně já se nohama přitáhnu dolů a jsem tady vlastně lovoucí, abych dokázal neustále vyvíjet ten pres, aby mě nedokázal přehodit a já jsem měl co největší tlak na něj. Naposledy ruka pod hlavou, chytám koleno, nohy jsou od sebe, nohu dám nahoru, zvednu zadek, přitáhnu a držím a zkouším. Může se stát, že člověk tepne čistě jenom tady tuhletu pozici, asi se to nestane v první minutě zápasu, kdy je člověk ještě dobře rozdýchaný, ale pokud to bude v posledních minutách zápasu, což už jsme se mohli i přesvědčit v zápase Metamoris, kdy Josh Barnett takhle sabnul Dina Listera, který 20 let nebyl sabnutý a vyloženě presem na konci zápasu jste schopni tenhle ten zápas ukončit.